Co se týče tréninku, tak vlastně de facto probíhá celoročně, maximálně tam jsou vždycky pauzy po sezóně a ta pauza je zhruba nějakých 14 dnů, maximálně 3 týdny, kdy člověk fakt to skoro úplně vypne, nic nedělá, i když vždycky to je nějaký pohyblivý, já se snažím vždycky něco dělat, trošku nějakou pohybovou aktivitu zapojit, aby to tělo si zase tolik neodvyklo a ten návrat byl rychlejší, takže to volno není tak dlouhý a samozřejmě ten trénink je tímhle rozfázovaný na nějakou zimní a předzávodní přípravu, kdy se hodně dělá objemový trénink, který probíhá ať už zimě tady v Čechách, v zimních podmínkách, a nebo potom odjíždíme většinou na jih, to znamená Mallorca, Kanárské ostrovy a tak dále. Ten celkový trénink vlastně neprobíhá jenom na koleji, když 80% asi strávím na kole, ale cyklistika tak je jednostranný takový sport, jednostranný zatížení, takže určitě je potřeba se věnovat převážně přes zimu, ale i v sezóně různým kompenzačním věcem, ať už to je nějaký stabilizační cvičení, anebo v zimě zařazujeme jiné sporty, ať už běžecké lyžování, ski alpy, běh, plavání a tak dále, aby vlastně si ty partie, které na tom kole nejvíce trpí, tak aby si odpočinuli, člověk je posílil a stabilizoval to tělo, aby potom vlastně ty nohy a ty primární svaly, které pracují na tom kole, tak byly 100%, měli oporu a ten výkon byl maximální, takže nejde samozřejmě jenom ježit na kole, ale k tomu se musí přiřadit další aktivity a je to, myslím si, že hodně důležitý a poslední dobou se na to klade čím dál větší důraz. Motivace je důležitá a člověk potřebuje mít někoho, jakoby, s kým se uklidní a nastaví ten správný režim. Hlavní úkol, bych řekl, zastává vlastně takový můj trenér Viktor Zapletal, s kterým jsme začínali s běžným tréninkem, ale poslední dobou je to fakt perfektní takový mentální coach, že probíráme spolu spoustu věcí před závodem a on je pro mě asi takovým tím hlavním člověkem, který mě dostane do té pohody a není to o tom, že by mě řekl, teď trénuj tohle, dělej tohle, ale je na každých závodech, je tam před startem, domluvíme si, co je potřeba, ať už feed zónu a tak dále. Vždycky na tom startu prohodíme pár slov a je to neskutečně pozitivní člověk a já ho fakt beru jako takového svého v uvozovkách mentálního kouče, který mě s tímhle pomáhá. Není to fakt jenom o tom, co budu trénovat a tak dále. Myslím si, že regenerace je hodně, hodně důležitá. To mám spojený ať už s tou nějakou fyzickou regenerací. Samozřejmě i ta hlava si musí odpočnout, takže já jsem vždycky rád, když přijedu domů, ať už je to přímo doma v Ústí nad Orlicí a nebo Ostrava, Beskydy. Těch domů mám bohužel víc, takže ty místa hodně střídám, ale všude jsem si tak nějak vytvořil to prostředí. Samozřejmě jezdí se mnou přítelkyně, takže jsem rád, že mě podporuje a to je pro mě nejdůležitější, že člověk vypne hlavu, dá si výřivku, skočí si do sauny, takže nejenom, že regeneruje to tělo, ale i ta hlava na chvíli vypne a mám to plný zázemí, což je pro mě strašně důležitý a v tom výkonu je to hodně znát, protože člověk toho spoustu nacestuje, spoustu stresu a samozřejmě je pod tlakem na těch největších závodech a kde jinde než doma nebo v těch domovech by si měl odpočnout, takže my to máme trošku těžší tím, že střídáme tři místa, ale naštěstí si přítelkyni můžeme hrát sebou, tak to je obrovská výhoda. A jinak se snažím fakt využít všech prostředků, aby si to tělo i ta hlava tam se odpočnula. Je to oproti loňskému kolu, je to kompletně přepracovaný. A pak je nějaký dlouhodobý koncept, který směřuje právě k těm olympijským hrám.